Tak pokračujeme, Kláry. Dneska je třetí čtení večerní, tak se hezky uvelep. A jestli usneš, tak nevadí, pustíš si to zítra. Gavríla, svého pražského druha, jsem již hezký čas neviděl. Sedí si, teď v Hyvnevu u Belzu a pěkně se tam učí. Má se jistě dobře, oženil se tam. Jsme zase v Rácfertu. Je po podzimních svácích. Rok 1918. Vysílení jsme již všichni. Chřipka koná své dílo, ale světem jde kouzelné slůvko příměří mír. Podivné vzrušení se zmocňuje zbědovaného pražského hocha. Sám dobře nechápe, co se to s ním děje. Jako pět let předtím, když se pustil poprvé na cestu do Belzu. Jednoho dne se loučí se světcem a s Chasidy. Odiždí. Nezdržují ho příliš. Všichni jsou rozechvění, všichni se těší na domov. Přeji mu mnoho zdaru a aby se k ním zase brzy ve zdraví vrátil. Někteří jej kousek vyprovázejí. Mechele z Bajberku jde s ním na nádraží. Jí dávali spolu z jedné misky. Ještě jeden upřímný stisk ruky a pražský hoch ujíždí do Budapešti a odtud dál do Vídně. K svým chasidům se dosud nevrátil. Evropa ho už nevydala. Vrací se k ním teprve v této knize. Hrdiny našeho vypravování jsou cadikové, vlácové chasidů. Slovo cadik značí tolik jako dokonalý, spravedlivý nebo světec. Chusit, chasit, v množném čísle chasidim, označuje člověka zvlášť zbožného, který je splná hrdla, ne, <laughs> který je z plna srdce oddán některému cadíkovi. Zakladatelem chasidismu byl rabi Jizruel Bál Tov, jenž působil v Polsku v polovici století 18. Zemřel okolo roku 1761. Statisícové obce chasidů žijí podnes téměř v naprosté odloučenosti od okolního světa. Věrny svým osobitým tradicím a možno o nich říci, že jsou státy ve státech východní Evropy. Jejimi skutečnými vláci jsou vnuci a pravnuci svědců, o nich budu v této knize povídat. Vyprávětí příhody ze života svědců je totiž jedním z nejzáslužnějších činů každého chasického člověka. Vypráví tedy o nich při každé příležitosti. Přídle, při studiu zajízdy ve vlaku, zejména však ve výroční den světova úmrtí. Nikdy nesmí být opomenuto při každém vyslovení jména některého světce připojit slovo svatý, případně i rčení, necht nás chrání jeho zásluhy. Běda posluchači, který se ozve, že ten či onen příběh ji slyšel, každý je povinen příběh trpělivě vyslechnout, třeba by jej slyšel už stokrát. Tím způsobem se ovšem během let vtiskne všecko v paměť. Jména hrdinů, jejich manželek, zúčastněných osob i místo děje. Vypravěčem může být kdokoliv. víš -li něco pěkného, O nějakém svědci bude tvoje vyprávění přijato s povděkem a neprodleně odměněno některým z naslouchajících jiným příběhem o tém, vše svědci nebo obdobnou historkou po případě výrokem svědce jiného. Jestliže se e, v nějaké podrobnosti zmílil, budeš posluchači i hned opraven. Vždyť to všecko jistě už dávno znají a ovšem, že lépe znají. Vypravěč nemluví toliko slovy. Kde se nedostává slovního bohatství, je přece možno výpomoci si posunky mimikou obličeje modulací hlasu. Líčí-li vypravěč něco pochmurného, stlumí hlas, šeptá. jde o něco tajemného pouze napoví, větu nedokončí, významně zamrká nebo zašilhá. Má-li znázornit nějakou nadpozemskou krásu, činí to takhle, zamhouří oči a kroutí hlavou na všechny strany v opravdovém vytržení. Tak tomu porozumí naslouchající lépe, než kdybychom mu všechno vymalovali do podrobna nejvybranějšími a nesrozumitelnými slovy. Vypravěčův sloh je zcela prostý, bez zvláštního patosu a velmi těkavý. Přebíhá na mnoze od světce k světci, nedivte se tedy, když také já budu jej v tom, tu a tam následovat. Chasidové jsou si vědomí, že nikoli všechno, co si o svých světcích vypravují, se doopravdy stalo, ale nevadí. Jestli snad některý světec vyprávěného zázraku ve skutečnosti neučinil, jistě je to zázrak toho druhu a povahy, že jen on měl schopnost jej vykonat. Rabi Nachmen Braslevský výslovně říká, že Nikoli vše, co se například o svatém Bálšemovi vypravuje, je pravdivé, ale svaté je i to, co není pravda, jen když zbožný lid tak vypravuje o něm o světci. Vlastně je člověk, říkáte, že rabina Chmen, po celý život ustavičně pohřížen v magický spánek, z něhož se poněkud probírá jen při vypravování o světcích. chasičtí svědci jakoby byli vdechli svou duši do, leke, do legend, které o nich lid vypráví a tak kreslí chasická legenda povahy svých hrdinů snad s větší věrností, než naznačují skutky, které opravdu vykonali a než vyjadřují slova, která sami pronesli. Nevypráví-li se v této knize o chasických svatých, plačtivým hlasem, děje se to podle smyslu chasických vypravěčů, kteří se nikde nevyhýbají humoru jeli na místě. Budíš mi také prominuto, že při uspořádání jednotlivých povídek se řídím svým pořádkem než chronologickým. Omluvuje mi výrok Talmudu, že není před a není potom ve slově božím. Též pro rýmované verše titulků byly mi vzorem obdobné oslavy vynikajících hrabínů, jak tomu zvykem ve starých hebrejských knihách. Vlastnímu zakladateli chasidismu, Bál jehož duch se vznáší nad všemi našemi povídkami, nevěnují zde zvláštní kapitoly. Poezie jeho legend je ovšem čistší, pravdy jim hlášené snad hlubší než aforizmy jeho následovníků. Chtěl jsem však seznámit čtenáře především aspoň s některými časově nám blížšími představiteli chasického hnutí. Zároveň mě lákalo vědomí, že tu mám příležitost uveřejnit mezi jinými příběhy, které snad nikdy nebyly zaznamenány ani v hebrejštině a které jsem poznal jen z ústní tradice. Není účelem této knihy podat filozofický rozbor chasického učení. Čtenáře unavit a jeho trpělivost zneužít je sice snadné, nikoli však bohulibé. Chci raději pobavit a každého věrně spravit. Zbývající část této knihy není tudíž určena jen tak každému lajkovi. Píši sp... Píší ji spíš pro orientaci učených pánů filozofů a velež vážených kritiků, aby nehubovali. Chasidismus je spopularizovaná kabala své rázně lidový, částečně dogmatický panteismus, prozářený tajemným kouzlem ideí rabínského neoplatonismu a duchaplně protkaný pseudopythagorejskými nitkami. To vše důmyslně vštípeno na starý kmen židoství starozákonného a talmudského. Vyrostlo v přítmí neznámých okolností kdysi v Pradávnu, v Palestině, v Egyptě nebo Mezopotamii? Co nepatrná rostlinka. Přesazena do romantického prostředí katolického a arabského Španělska a později opět do Palestiny, rozvinula se teprve v našich posledních dvou stoletích v úrodné půdě slovanského severovýchodu Evropy kde si ve stínu karpatských lesů a v ukrajinských pláních v Onen bohatě rozvětvený pohádkový strom, jeho škvěty jsou tak obdivuhodné svou rozmanitostí. Spolehlivých historických dat nelze mnoho uvést. Hlavní překážkou je tu otázka, kdy a kde byla napsána nejdůležitější kniha kabalistického Zohar, která se objevuje koncem století 13. ve Španělsku, z vydávána za starověký spis palestinského původu. Diskuze o této otázce, která má jistou obdobu ve sporu o rukopisy Královohradecký a Zlenohorský, není dosud skončena. Jicak Luria Aškenazí, v našich povídkách, označovaný jako svatý Arií, veliký hlasatel kabalistických doktrín, narodil se v Jeruzalémě roku 1533 a zemřel v Safedu roku 1572. Jeho učení, které zredigoval Chaim Vital Kalabréze, jeho žák, je pro vznik chasidismu velmi důležité. S filozofií platonskou a neoplatonskou se chasická kabala stýká v nesčetných bodech. V jejich sférách, v učení o kontrakci, nekonečná před utvořením světů, v symbolickém pojímání všech jevů, také alegorického výkladu písma a tak dále. S Pythagorovci se kabalisté zhodují ve víře v tvůrčí sílu číslic a písmen a v nauce o stěhování duší. Je zde nápadná zhodnost též s brahmaismem a buddhismem, jenže na rozdíl od těchto systémů učí luriánská kabala, že duše lidská se může vtělit nejen do živočichů, nýbrž i do rostlin, vod a nerostů. S indickými upanišádami má kabala společné třeba s učení o světech, které předcházely stvoření světa našeho, kdežto v jejím zdůrazňování světotvorných principí mužství a ženství upomíná na mystiku čínskou Laocovu. Myšlenka, že člověk je stvořen k obrazu božímu, vede kabalisty k podobným představám o mikrokosmu, jako je nacházíme u Aristotela a Platona nebo ku příkladu u katolického mystika Mikuláše Kusánského zdůrazňování stálé radosti jakožto nejdůležitějšího etického principu životního pojí opět chasidismus s mystikou mohamedánských súfírů a důležitou funkcí, kterou mají ta tajemná písmena. Jména Boha a andělů v kabale blížíme se konečně i etiopské a snad též starobabilonské magii. V lidové mystice chasidé, nebo ne, chasické, setkáváme se s těmito prvky tak jemně rozptýlenými a tak zpracovanými, že na první pohled jejich přítomnost skoro ani nepostřehneme. Takže ani nemůžeme o chasidismu říci, že snad je neoorganickou, stmeleninou, žargonem ideí mystických systémů světových. Chasidismus je snad mořem, do něhož ústí mystické proudy, ale jen kde si hluboko v podvědomí dějin. Mosty i s časově a místně nejvzdálenějšími mystickými centry by se možná dali rekonstruovat, ale celkový dojem chasidismu je přitom do té míry jednotlivý a své že pochybnosti o své samorostlosti a velké části rozptiluje. Chasidové ovšem poukazují na to, a ne neprávem, že prvky jejich nauky jsou v té nebo oné formě obsaženy již v starověkém Talmudu a částečně i v písmě svatém. Pro posílení jejich názoru si připomeňme, že ve středověku i někteří bohoslovci křesťanští soudili, že jisté filozofické systémy řecké byly prý vlastně původu židovského. V novější době byl o židovském vlivu na filozofii Platónovu přesvědčen snad jedině Nietzsche. Téměř dokonalými Pythagorovci byli ve starověku židovští eséni, jak zřejmo ze záznamů Josefa Flávia. Časově a místně je chasidismus nejbližší pravoslaví. Do jisté míry, myslím, že i kulturně, ale tuto mou domněnku je přece jen nutno brát cum grano salis. I když je v některých drobnostech oprávněná. Považme třeba, že zbožnění svědců již za jejich života nebo pojídání pokrmů jejich ústy posvěcených jsou zjevy, s nimiž se setkáváme nejen v pravoslaví a v chasidismu, nýbrž i třeba až v dalekém Tibetu. Že zcela podobné zvyklosti byly značně rozšířeny už mezi židy starověkými, je zřejmé z některých míst v Talmudu. Neomezená víra, nadsvětská radostnost, pokora, naděje a láska, zejména však prostota duše, jsou základem etiky a mravní síly toho legendárního světa chasického. Těmito ctnostmi jsou chasičtí svědci naplněni v míře opravdu nadlidské. Prostota není ovšem primérní vlastnost složité psychy židovské. Chasidismus ji však dovede svou touhou disciplínou vypěstovat. Odtud ona naivní rafinovanost a ona rafinovaná naivnost, které dodávají chasidské legendě její zvláštní půvab a kouzlo. Neboť chasidismus, ačkoliv si talmudské učení velice váží, dbá přísně toho, aby ani studium nebylo na újmu prostoty a čistoty ducha. Z toho důvodu nemilují chasidové přemrštěné mudorlanství obyčejných talmudistů a zapovídají četbu Aristotelem ovlivněných pseudoracionalistických děl středověkých scholastiků židovských. Ani filozofické spisy Majmonidovi netvoří v tom výjimku, ačkoliv i někteří chasičtí svědci je pilně studovali. Projevuje se zde zřejmě vliv pražského velikého rabiho leva, jenž nepřál neplodným disputacím učených talmudistů a jenž naprosto zavrhoval filozofické spekulace židovských peripaty, peripatetiků středověkých. Také v srdečnosti vztahů chasidů k jejich svědcům je ostatně patrný vliv pražského divotvůrce. Přes rozdíly v nazírání na filozofii a na způsob studia Talmudu, jak se jeví mezi židostvím talmudistickým a mezi chasidismem, nutno zdůraznit, že za našich časů není chasidismus už ani talmudisty považován za hrezy nebo za sektu v obvyklém smyslu. Rozdíly v rituálu jsou nepatrné. O rozporech dogmatických nelze vlastně vůbec mluvit. Starý zákon a Talmud se všemi komentátory a decisory jsou stejně autoritativní pro ovan náboženské směry. Hlavní rozdíl tkví v tom, že chasidismus povýšil tajné učení, kabalu, nade vše a do všech důsledků, že ji, jak už řečeno, spopularizoval, kdežto v ostatních v ostatním pravověrném židoství evropském má kabala postavení celkem podřadné a spíše jen teoretické. Již soud zde nejvíš toliko jedním z předmětů náboženského studia některých rabínů a nemají znatelný vliv na náboženský život. V souvislosti se svým kvadným stanoviskem ke kabale blíží se chasidismus židovství orientálnímu, zejména po stránce liturgické, jakož i v nauce o stěhování duší, která je židovství západnímu naprosto neznáma. Nejkrásnější naukou chasidskou je bezesporu jeho učení o produševněnosti veškeré hmoty. Všechna hmota je podle chasického světového názoru plná duchových jisker. Svatosti boží a čistě hmotné životní projevy lidské, jídlo a pití, koupil i spánek, tanec i akt lásky, jsou chasidismem odmaterializovány a jsou mu nejvznešenějšími výkony bohoslužebnými. Chasická legenda není prosta chmurných nálad. Celkem však lze říci, že mystika chasidských legend je mystika usměvavá, a jasná, co ji dělá tak příjemnou a milou, aniž přitom trpí její hloubka. Hedvábný mladý muž se pro cech obchodnický nehodí a naplnění jasnovicovi předpovědi. Disputace ďábla a mesiášem, čili jak vykupitel náš je s ženou přemožen. Svatý Reb dům boží buduje a svatý Rebere Pšimem Jaroslavský jej navštěvuje a každý kámen v něm celuje. Že pak svatý Reb a paní Melkele jako vrálí žije a jak to svatá Melkele písmo vykládá a chromé, chromého uzdravuje. Poté se tu vypravuje, kterak se svatý repšůlem do citrusu vtěluje a jak žák tajemství odhaluje jakož i že nejvyšší cnost je ta naše chasická umíněnost, která k hříšníka vepřové maso nemine jako trest a která k druhý svou umíněností spasen jest. Jak potom nebeští hledají sobě přímluvčího a jak si kontorem učinili svatého Repšule Mabelského. Svatý Repšůlem pak po smrti rozbroj urovnává a jak mezi námi na modlitebnách prodlévá. Proto všichni, kdož žíti chcete, do této brány se mnou vejděte. Neptám se všechno dočtete. Hele, už to začíná. Brána první. Koruny páně déma nejdražší, zářící klenot skromnosti a pokory nejčistší, pramen míru a věrnosti a víry nejhlubší. K němu oveček Jakubových tisíce spěchali, U něho své duše žíznící napájeli A jeho moudrosti zbožně naslouchali. Náš učitel a náš pán, muž božský a dokonalý, Světlo věčné veškerému Izraeli. Svatý rep šůlem z Belzu. Kéž by nás jeho zásluhy na věky chránili. strana 91 a teďka začnou ty příběhy. To, co jsem totiž do četl, byl takový úvod, ale byl to úvod až někde od strany 72. A tak jsem si říkal, že až tu knížku celou přečteme, tak pak třeba přečtu na závěr i ten úvod. A jaké, že ty příběhy budou? Úžasné. Ale to se dozvíš až zítra. Takže dobrou noc, Kláry. Ahoy!